Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Elixu 2. V předešlých dílech jsme dělali hodně mise kompanionů, s čímž je dnes konec. V dnešním díle se vrhneme více na hlavní dějovou linku. Takže bychom hodili Tough Negotiations, kdy si musíme promluvit s nejdůležitějšími lidmi v Magalanu a samozřejmě o tom spravit našeho profesora Adama. Tak jdeme za ním. Zdravíčko, Adame. Našel jsem tu patrolu Skyendů. Už nikomu nic nereportnou zpátky. I found the Skyend scouts. They won't be reporting anything back. There were only a few of them, but they'll likely send out more next time. We'll deal with that when the time comes. I'd say we're off to a good start. A job well done, Jax. No, on nám říká, že pro začátek je to dobrý start a samozřejmě bylo jich tam jenom pár, to neznamená, že jich tam příště nebude víc. Ale ohledně vojenské síly ostatních frakcí. Albové mají enormní zásoby Elixů uloženou v jejich depu. To je to, kde berou vlastně jejich sílu. The Albs have an enormous supply of Elex stored in their depot. That's where they get their power. Well, that explains why Ignadon is suddenly covered in a blanket of snow. Což podle profesora vysvětluje to, proč je Ignadon pokryt sněhem. Alexetor Ekrom si vede velmi dobře jako lídr Albů, je chytrý a dává jim v podstatě důležitou stabilitu, alespoň prozatím. Alexetor Ekrom does a good job of leading the Albs. He's smart and gives them tremendous stability. For now at least. Yes. Intellect was never the Albs' biggest problem, but they have plenty of other things to contend with. Co se Outlaws týče, tak ti se usídlili v podstatě v kráteru po kometě, v tom bordelu, který tam je. A není jich moc, ale to se může kdykoliv změnit. The outlaws have settled in the garbage-filled crater of the comet. There still aren't many of them, but things won't stay that way for long. Smart move. Stay in the background for the time being, gather strength. Doesn't help us much at the moment, though. Chytrej tah podle něj, kdy se drží vlastně v ústraní a postupně nabírají nový síly. Co se týče Dukea z Aterisu, ten může být nebezpečný. Není nic víc než kriminálník a krom toho velmi úspěšný. The Duke of Ateris could be dangerous. He's nothing but a criminal. A very successful one. Better keep an eye on him then. We can't afford any surprises. Takže je lepší, aby jsme na něj dávali bacha, ať nás něčím nepřekvapí. Klerici, ty se v podstatě snaží dostat na vlastní nohy, že jo, postavit se znovu, takže ty nám v tenhle ten moment pravděpodobně asi nápomocní moc nebudou. And we mustn't forget that they were driven out of their land. It will take some time for those wounds to heal. Judikátor Reinhold má plný ruce práce, aby vlastně dostal kleriky zpátky na vrchol. Judicator Reinhold has his hands full getting the clerics back into shape. Ah, a familiar name. Well, at least we know who we're dealing with when the time comes. No, aspoň víme, s kým jednat, až přijde ten správný čas. Pro ně je to známý jméno. No a že jsme se přidali k albumu říkat nebudem, protože sice jsem se s ním přidal, ale z toho důvodu bych se přidal ke klerikům, tak doufám, že tady pak budu mít tu možnost říct mu. Yes, we have enough information about the other factions now. Good work. Give me some time to analyze everything and we'll be able to move on to the next step. By choosing your faction, you have also decided who the sixth power will form an alliance with.
We'll deal with that in more detail when the time is right. Takže my bychom teďka měli rozhodnout, s kterou jakoby frakcí teďka ta naše šestá síla bude spolupracovat a... Is that it? Almost. There's still one more thing I need to figure out. Until then, you should focus on securing the Bastion. You made Thialgem our commander, so speak to him about it. Once that's done, we can work on the next steps. Takže teďka bychom se měli zaměřit na obranu Bastionu, měli bychom si promluvit s Thialgem a on mezi tím prostě bude dál pracovat na těch svých věcech. Co máme udělat? I'll have to start thinking about who I want as comrades in arms. And let's not forget, there's the small matter of my infection. That's for you to deal with. Good. Then we know it needs to be done. Tak, prozatím jen tyhle ty dvě věci. Na Adamově, aby se nějakým způsobem popral s infekcí, a co se týče nás, tak takhle a takhle. Co se týče nás, tak my prostě musíme sehnat nějaký ty spojence. Páni, ale tady je opravdu hustej. Damaged Great Bow. 271 damáž. Když ho upgradenem, tak 321. To je fakt luxus. No a co mi teda? Sixth Power. Jo, promluvit si s Thialgem. Který už tady čeká. Takže mohl bych hlasovat pro Kaju a mýho starýho combat drona. I can vouch for Kaya and my old combat drone. Well, that's a Dobře, pro začátek dobrý. Tell me. And where is your old combat drone? I sent Crony U4 on patrol just before we if he's not been smashed to pieces, he'll likely be roaming around my old hut looking for me. Your old hut? It's where I used to live. Crony U4 is smart enough to have hidden when the invaders attacked. Excellent. Good luck with your search. No, tady bychom si mohli pokecat ohledně ostatních osob, ale asi bych to teď moc neřešil. Zkusíme najít Cronyho a udělat na Rasted, že jo? To on povídal, že ho poslal na nějaký ten patrolling a že on je dost chytrý na to, aby věděl, kdy se má schovat, když by vlastně Skyandi zaútočili. Tak, já se tady ještě malinko porozhlídnu. Jo, tady jsme vlastně už byli. Kdyby náhodou tady byla nějaká potvora, kterou bychom mohli seknout, tak si seknem, že jo? Třeba jako támhle. Young Raptor za 130. Tady máme Skekse, ten by měl být taky na 2 rány. Teda za předpokladu, že trefím jeho prvně a ne tady nějakou krysu. Což mě stálo trošičku hápíček, ale žádná tragédie. Ale, co pak to tady je schovanýho? Poškozený meč, nějaký bolty, stará lampa, vakuová flaška, budíš. Ale, co pak to tady máme? Nevím, jestli se mám dát do boje, ale... To štíplo. Tak tam dáme lahvinku, masíčko. Na tohle pozor, protože on skáče.
320 expů, to se hodí. Dobře. Dost fajtění. Zkusíme najít Cronyho. No ale česnek vemu. Ale tamhle nějaká chajda. Byl jsem tady vůbec? Ne, nebyl. Malej batůžek s Elexitem. Ale, mrtvej outlaw. Nejspíše něco přepadlo. Nějaká menší čáranice. Arms delivery. Takže bychom měli něco v čestce. Poškozený Warhammer. A jinak nic speciálního asi. Tak pobereme do brůdky a padáme odtud. A haleme se. Elexitová ruda. Tu tady určitě nenechám. Osmkrát Elex. Pěkný, moc pěkný. Storm Lizarda máme. A tamhle jsem taky viděl cosi. Ještě se rozhlídnu, jestli tady není nějaký jiný překvápko. Není. Jo, tady jsem už byl, tu jsme vlastně šli k berserkrům, jestli se nepletu. A koukám, i tak jsem tady něco zapomněl. Poškozený longsword a ještě se tu válí lepící páska. Jsme ho chargeli ze zhora, ale tamhle máme ještě nějaký kuřátko. A Forlorn. Kam pak běžíš, fešáku? Tady tě máme, Crony. Hey, Crony, better not go down there alone. Nazdar, můj plechový kamaráde. Commander, tactical analysis indicated probability of survival after invader attack extremely low. To potěší. Yeah, buddy. Good to see you too. Sensors detected no life signs from Commander for 2.9 days. Yeah, I know. I took a real knock. Explanation required. Those beasts attacked me. I was out, unconscious for a long time. Recalibration recommended. Please proceed to ALP headquarters Ignadon. I'm okay, Crony. Thanks for asking. Analysis initiated. Probability of success of recapturing lost territories. Tudíž, co pak si zjistil za těch pár dní, kdy si tady monitoroval tohle území? Jaké jsou výsledky? I've already been monitoring the area for a few days. What's your assessment? Recent instances of combat at World Heart between Berserkers and Morcon Vandal Squad. Alien invader scout troops sighted. More information needed on alien invaders. Yeah, same here. Well, I think I know roughly who they are.
They've got to be the guys we've been waiting for all these years. The aware. Highly evolved race. Somehow linked to the origin of Elex. And they'll be a big problem for us if we don't do something about them. But so far, nobody's been listening to old Jax's warnings. Everybody's too wrapped up in their turf wars to see the big picture. Still, no point whining about it. They're here now, and we're not ready. Tactical withdrawal recommended. Don't panic yet, buddy. We still got time. Let's focus on getting out of here in one piece first. Acknowledged. No, tady jsme si zase postěžovali, jak se každý stará sám o sebe, že jo? Z těch frakcí a... Ale nějak to zvládnem. No v podstatě se potřebujeme opravdu fokusnout, dokud nebudeme přesně vědět, s čím máme co dočinění. We need to refocus until we know exactly what we're dealing with. Environmental scan indicates numerous new threats. Yeah, the invaders have really gone to town. We better be careful. Analysis indicates current armament insufficient. Recovery of stored equipment recommended. We can forget about that. That fucking thing pretty much landed on my home and buried everything underneath. Calculating alternative options. We need to build ourselves a new arsenal. You don't have any ideas for that, do you? Potřebuje nový arzenál, samozřejmě tady Krony zjistil, že tady běhá víc patrol, jsou tady nějaký nový hrozby, no taky možná nějaký ten nový loot, kdo ví. Když si naposledy navštívil nějaký alpský HQ, to bude asi nejspíš nějaká ta dobíjecí stanice. Můžeš se na to podívat. Můžeš to zkontrolovat. Last depot maintenance, 76 days, 23 hours, 25 seconds ago. To je dlouho. Understood. We haven't been to Ignadon all that much recently, huh? I'm not an expert in robots. I've always been more of a fighter than a technician. Acknowledged. No, flashback. Do útoků. Whatever. Your technician in the depot should be able to take a look at your systems. There's turbulent times ahead. Can't afford any malfunctions right now. Maintenance at Ignadon Depot scheduled for next available date, Commander. Good. Jo, jsou opravdu časy, kdy se všechno mění, takže technici by se v depu měli podívat na jeho systémy, na Kronyho, že jo? Že teď si prostě nemůžeme dovolit nějaký poruchy a nepříjemnosti. No a jak si věci mají, seš připravený na nějakou operaci? How's things? Are you ready for operation? All systems at full operational capacity. Všechny systémy v cajku. That's something at least. Did you miss me? Commander, probability of survival 0.3%. To potěší. Well, it would be better if you kept close by. We have a lot to do. I need you to be my central data collection source and spy on the invaders. Let's meet in the Bastion in the north if we get separated again. Acknowledged. Shit. Takže podle robota máme 0,3% šanci na přežití. To není moc přívětivý. Zdravíčko Krony, follow me. Follow me. Ale tady byl nějaký. ...130 expama nepohrdnul. A tady máme dalšího opičáka. Víc vás tady asi není, že? Nevadí. Nicméně, já si tady ještě lootnu. Nějaký ty dobrůdky, co tu jsou. Taky bych se mohl zkusit podívat na tu věž tam nahoru.
Si náhodou ještě nějaký loot není tady, že jo? Jakože je. My head. This damn infection. If I don't get a handle on it, that thing Grim Notes. is going to happen to me. Request confirmation of original action plan. You mean to prepare Magellan for the imminent threat of the Aware? Acknowledge. Do you see what's going on here? I'd say it's too late for that now. Looks like their invasion is underway. Acknowledged. Jo, tady vlastně byli ti vagranti, že jo? Se mi tu vytřískal, jestli se nepletu. Tak uvidíme, jestli vylítnu až nahoru. Jop, povedlo se. Strong Healing Potion. A já teďka v podstatě potřebuji Trusted Companions. My Old Combat Drone je ten nejvíc loajální kompanion, který mi prostě hlídá záda. A pak ještě samozřejmě tady máme Kaju, která by měla být teďka tady u Berserkerů, takže se podíváme. Kde pak je jí konec? Vida, tady tě máme. Not now. I have more than enough problems of my own to deal with. Please confirm Aware and invading force are same enemy. They have to be, right? That's just my guess. I don't know for sure. Densely populated area detected. Deactivating enemy sensors. Talking with Thialgem is never bad idea. Jasný, takže musím asi zpátky do Bastionu, protože s Kajou momentálně pokecat nemůžu. Tak, Thialgu. Kaja se k nám přidá. Našel jsem svýho starého drona, pomůže nám. I found my old combat drone. It'll help us. Good news. Dobrý zprávy. Now combat drone. Can we rely on it? I'll vouch for it. Excellent. You seem to know what you're doing. If we keep control of it, a drone like that will serve us well. Okay, but it's not enough. You mentioned others? People you could trust? We need more recruits. Hey, you get around a lot. You must stumble across the odd lucrative business, right? So how about an Elexic donation for the community in the Bastion? It wouldn't just be for the good of the Sixth Power. You'd also get the feeling of having done something good. So, how about it? Samozřejmě můžeme dát nějaký donation komunitě. Zredukujeme si destrukci, pokud ji máme třeba vysokou. No a samozřejmě, co se týče našeho drona, tak má lehké pochybnosti, že jo, protože to alpský dron, nicméně jsme ho ujistili, že je všechno v cajku. No a že když si na něj dáme bacha, tak všecko bude v pohodě. To zase říkal tady Thialgem. Kaja, ta nám určitě pomůže, ta se přidá. Excellent. There aren't many better than her. Always been proud to stand at her side. Great. Now let's get to work. We have to keep up this momentum. Nový level.
Takže co bude dál? Samozřejmě můžeme mu tady říct o těch všech ostatních. Honesty. Nasty was once an outlaw. Yeah, I can believe that. Any recommendations for recruitment? Guess I better think it over some more. Look, the more recruits we have, the better. Jasně, takže čím víc jich bude mít, tím líp. Tak mu prostě řekneme o všech, který jsme zehnali zatím. Bully the outlaw. Think of him as my chaperone. Okay. That's what we're calling it now? Any recommendations for recruitment? We'll see. Understood. Thanks for letting me know. Folk samozřejmě, což je klerický cyborg. I should mention that Falk the cleric can sometimes be a little strange. Well, clerics have strict principles, I guess. Can be both good and bad. Any recommendations for recruitment? Okay, so... Understood. But keep going. We need as many as we can get. Nira od Albů. Ale kde mám Irisu? Nyra the Alb. She'll be an asset, in her own way. A nice cold woman from the north. Okay. Any recommendations for recruitment? Guess I better think it over some more. Look, the more recruits we have, the better. Irisu mám vlastně u kleriků, no. Tam... My jsme ji neposlali do Bastionu, sice ona odešla od Albu, ale zrekrutovali jsme ji ke klerikům, OK. Takže... Co mě můžeš naučit? Asi nic moc special, na to potřebuju pravděpodobně konstituci. A i když se tak na to koukám... Mám 12 bodíků, ale bojím se, že už... Dám jenom 56, to je bída. Zatím teda ne. Takže co bude dál? So what's next? Time for me to take an inventory. See what we need. You can't help with that, so you're done here. Of course, if you can find more recruits, please keep them coming. Trustworthy or not, I'll take the chance. I need numbers. I can worry about keeping them under control later. Takže nám tady říká, že čím víc kompanionů najdeme, tím líp. Samozřejmě nezáleží na tom, jaký zrovna jsou, jak moc jim věříme nebo ne. To se prostě pořeší za pochodu. Potřebujeme co největší počet lidí tady. Takže zhánět, zhánět, zhánět. Yeah. Just as soon as I know more about what we're dealing with. Stand by. Copy that. Tak. Zkusím teda pokecat tady zase opět s Adamem. Uvidíme. We've completed the first stage of our long journey. Jo. The sixth power has taken its first steps, but now the real work begins. I'm impressed, Jax. I knew you could do this, but I'm still surprised by how efficient you've been. That's the reason you, I mean the hybrid, always sent me on the toughest missions, isn't it? Indeed. And even after all these years, you haven't lost any of your skills. Just as well, we're really going to need them. Nová mise, without mercy, bez slitování. So many difficult situations and demanding people. They all seem to want to determine my fate. And my family's. But I've got decent weapons again, and I'm ready to face the next obstacle. The sixth power is now in action, and soon we'll be a serious contender in the battle for Magalon. And I'm part of it, whether I want to be or not. Not much is certain yet. The coming days will reveal more about my special role in the war against the invaders. Meanwhile, the Scions will be expanding the regions covered in their alien flora. Before long, we'll be in a world we don't recognize.
full of creatures that'll change or destroy us. My infection. The dark Elex is starting to take over. I'm already feeling the first effects of the disease. I need to get some healing soon, or I won't get the chance to fight my first real battles. We need to talk about that infection of yours. I've made some startling discoveries about the dark Elex, and I'm certain now that, left untreated, the infection will eventually transform you into a Skyanid creature. Nepovídej. Vědění je síla. No, takže v podstatě, co se týká té animačky a přechodu do kapitoly 2, tak tam nám v podstatě Jax říkal, že jo, že Skyandi se rozšiřují víc a víc, terraformujou rostliny, zvířata a podobně. Co se týče naší infekce, takže nás víc a víc dostává a musím najít lék samozřejmě, že jo. A teďka nám tady doktůrek říkal, že zjistil v podstatě to, že ta infekce nás transformuje na jednoho z těch skyaňáckých potvor. To teda moc nepomůže. Potom, nebo za celou tu dobu, to je všechno, co jsi jako zjistil nebo udělal. That doesn't really help. Well, we could pump you full of painkillers, but I don't think that's a good idea. One moment of inattention and the infection could overwhelm you. Better not take that risk. Great. I've developed a method of extracting specific DNA fragments from infected subjects. So I'm going to need as many different subjects as possible to continue with my research. That's where we should concentrate our efforts next. Takže potřebujeme DNA těch Skyandů. A co já jsem infikovaný? Nebudou ty fragmenty postačovat jakoby ode mě? What about me? I'm infected. Will my DNA fragments help? I need samples from subjects that have already mutated. But they can't be from just any Skyanid. I'm going to need exceptionally thermoactive specimens. You'll have to hunt them down and use the method I've devised to extract those DNA fragments from them. Any activity on the Skyand invasion front? Things are still relatively quiet. They must be preparing for a major assault. But I'm more concerned about the Morkons at the moment. Fuck. I'd almost forgotten about them. They're unpredictable and represent a huge risk in our war against the Skyans. Especially Patriarch Victor. You should speak to him. Try to reach some form of agreement. Nothing would be worse than him attacking us when we least expect it. So what else have you got for me? I've received reports from our neighbors to the northwest. It seems the clerics have lost control of some of their own troops. No vydá, takže klerici přišli o kontrolu nad svými roboty. Zajímavé. Samozřejmě asi bude na nás to vyřešit. A dokonce jsou přímo pod castlem. Tak jak jinak, když jsou to jejich roboti. Their headquarters are about to be attacked by a group of malfunctioning robots. You should stop them before they reduce the cleric castle to a pile of rubble. You should talk to Thialgem about our defenses. There's still a long way to go before we're properly prepared. Jo, ještě dlouhá cesta, než budeme připraveni. Měli bychom si s Thialgem promluvit ohledně obrany a samozřejmě taky zneškodnit ty roboty, než prostě zrušej ten hrad, že jo. DNA fragmenty z termoaktivních Skyanidů? DNA fragments from thermoactive Skyanids. Am I supposed to know what any of that means? Yes, I know it sounds complicated.
But it's really rather simple. It's all about the cell's DNA replication. How actively and stably the cells of the infected subjects transform. The best data I can use is from subjects whose transformation was particularly quick and effective. When it comes to researching Dark Elex, that could save me a lot of time, and we have precious little to spare. Even things like pieces of skin, scales, or excrement might be enough if they come from highly thermoactive specimens. I've added the relevant data to your editor. It will show you promising areas for the DNA fragments I need. Focus your search there. Co když nezískám souhlas u toho Viktora? What if I can't come to an agreement with Patriarch Victor? Well, just do everything you can to make sure it doesn't come to that. I wonder if Kaya has calmed down yet. The Dark Elex is giving us enough of a headache. Kaya might be able to help. I should go see her. Come back when you've collected your first DNA fragments. The sooner I can work on them, the faster my research will yield results. Horror of Realization je kompletní, to znamená, že bych se měl podívat za Kajou, jestli už vychladla. Já si myslím, že snad jo. A konečně si ji můžu vzít zase jako společnici, což by bylo cool. No a máme tady samozřejmě plno nových misí. Hlavně main misí, že jo. Těch vedlejšáků tady moc není. To je stále bída. Tak my jsme jich udělali hodně v té kapitole 1, teďka v kapitole 2 už to bude převážně asi o té hlavní dějové lince plus po případě ty kompanioni. Nicméně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu 2 se budu těšit. Čau.